tak se k tomu přiložte takhle k tomu. Chviličku to tam nechte. Tak dobrý, a máte 30 Kč na trdelník? Dvakrát ořechový trdelník teda, jo? Čili dvakrát, to znamená, že si můžou dvakrát pípnout kartou, že jo? Ještě jednou, na jeden máte 30 Kč slevu a na druhý máte 10. Super. Výborně. Že kartičky se nám rozjíždějí. Super. A že jsme tady znova opět na naší milované akcičce s kabelem 1. Ale ještě máme spoustu času, takže to hlavní teprve přijde. Takže si držte klobouky, pánové, a jdem na to. No, takže máme 10 Kč slevu a 30 Kč slevu. A druhý trdelníček už vám tady chystám. Tak, to je ono. A je to vaše. Já vám děkuji, krásný den vám přeji. Opatrně na shledanou. A kartička je tady, výborně. Takže co to bude? Jeden trdelník, dva? Jeden jeden bombonkovej. Takže si pípněte kartu. Takže na jeden máte 10 Kč slevu a na ten druhý máme 30 Kč. Takže já vám to tady jdu krásně nachystat. 30 Kč to je dost už sleva, ne? Akorát, že musíme vydržet, no, jako prostě. Jeden skoricový kartičku máme, určitě to jasný. A jo, můj kartičku. A K1 nemáme. K1 nemáme, takže dneska máte nechcete ode mě. A nechcete? Tak, rozbalíme ho vlastně. Čerstvoušký čestičko, hezký. To je můj miláček tady to. Hezky ho pošeptáme takhle moukou. Tak, to je od maminky. Tak, jeden váleček, druhý váleček a třetí váleček. A jdeme porcovat. A jdeme dál. 200 gramů a 200 gramů, dobře, dejme tomu. Jeruško, máš kartičku K1 nebo nemáš? K1. Nemáš, tam nemáš kartu. Měla jsi? No tak honem hledej. Máš sledu potom, když máš kartu K1. Nemáš, viď? Ach jo, taková škoda. Já vás zdravím, mladá paní. Takže co si dáme? Já poprosím slanej. A máme kartičku? Máme. Já vám nachystám naši kouzelnou grafičku, jo? Pípnout. Tak co nám to ukázalo? Hezky, 100%. 100%, máte to zadarmo dneska. No to je super, ne? Takže paráda, je váš slanej trdelník. To je dobrý kšef dneska, ne? Zadarmo, ještě razítko, dobře. A ten je třetí, jako, když si docítíte všeho dobrýho, to super. Na shledanou. Skoricový, jo? Máš kartičku? Nemáte, nemáte kartičku, nemáte kartičku. A tak prosím. Já taky děkuji. Dobrý den, pane. Jo, slanina si šunka. To je určitě jedno jak. Takže co nám to ukázalo? 30 Kč slevu máte, jo? A já vám ho hned připravit, jo? 30 Kč slevu jsme měli, takže máme za 50. To je úplně luxusní. Dobrý den, jeden bonbonkový, jo? Tak taky chvíličku počkat, jo? Máš kartičku? A chceš i kartičku od kabelu 1 K1? A ty nechceš K1 kartičku? Kolega z kabelu 1 by ti tu kartičku dal teďko a dole by si to rozaktivovalo. Jeden nutelkový, máme kartičku, máme, tak si pojďte pípnout tady kartičku. 10 Kč, takže ho máme krásně za 50 Kč, jo? Tak hledá, paní, tady máme krásný čokoládový, ano, prosím? Já vám děkuji, na shledanou. Máte ještě jeden skořicovej? Tak výborně, kolik jsme si vytočili? 10 Kč, výborně. To neumějí, pražáci to neumějí. Hele, takhle vypadá náš slaný trdelník, co? To je úžasný, co? Nechodil já zase na to. To je prostě bomba, no. Super. Vynikající slaný trdelník, to vaše, jo? Já vám děkuji. Rychle to nacpat do pece, máme tam hodně lidí. Že kartičky K1 nám tady rozhejbávají. Rozhejbávají nám na pomalučku ruce. Šupí do pece s nimi jde. Tak počkej, To já u toho musím být, počkejte, zásej klient tady to. Ukazuje tam na internetu takový různý dobroty. Nicméně, co to bylo naposledy, co to bylo za ukázku? Trdelník z Vídně, ano, proto jsem si rejpnul. Naše už mu nechutná, no jo, tohle to ve Vídni nemají. Kouzelnou krabičku máme jenom my v Klášterci, takže kdo to roztočí a dozvíme se co, že tam máme jakou slevu? 10 Kč sleva na trdelníčku. Jak je tam tady dýško? Super. Ale akorát, že nemám toho, nemáš žádnou drobný. A vím, že ti dávám dýško. Díky. Díky, děkuji. Jediná blondýna v Klášterci, pořádná, krásná, a ono se přepadí na něj. Skořičkovi, jo? No tak jedeme. Takže 10 Kč. Další, kolik tam bude? 20 Kč, no dobře. Tak jo, já tohle podávám, jo? Hličku. Vezmu tuhle tu azijskou tašku naší, prověřenou, ta drží fakt. Jeden trdelníček, druhý trdelníček a třetí trdelníček, samozřejmě s kartou K1. Super, super slavy. Já to mám peněz, podívej se blondýky, kolik mají peněz. Tak, co si dáme, mladá paní? Jeden hotelovej, no jo, jeden kartičku K1. Kartičku K1 máme. To je ale škoda, mohla jste si vytočit dneska, já jsem pro svýho manžela zadarmo trdelník. Prvně, mladá paní, hned se nám budu věnovat, ano. Ořechové,
ořechovej! Ty veď chudák tady čeká ten ořechovej! No ne, ne! Ježiši Maria, no to bude zase kecmu. Udělám ti takovej bonusovej krásnej. Když zajdeš k policajtům, oni ti dají trestní oznámení, vyplníš to, normálně to rozejď na mě. Takže když počkáš další hodinu, tak se ho dočkáš, jo? Ale my s Kabelem jedná, my dokážeme takový divy tady udělat, pášterci, že se budou ještě všichni divit. Co my tady všechno dokážeme udělat? S Kabelem jedna, že jo? Jo. Profesionálně dáme do těch ořechů, dívej se, tohle vidí nemají, takhle, co? Dám ti to v papíru, protože chráníme planetu, jo? Dneska je heslo, chráníme planetu. Máme kartičku a chtěl byste kartičku, nic vás to nestojí. Stavíte se dneska i dostanete, zítra si zaregistrujete a jedete na kartičku, máte slevy v 19 podnicích tady v pášterci. Takže je vaše, zítra si tam stavte, oni vám jenom aktivou na vaše jméno a tím to pro vás skončilo. Není to drahý, 50 korun jenom, to je šíleně drahý, no, ale zase to váží půl kila, no, tak ono si nevyberete, no. Tak co? A máte kartičku K1, nemáte asi? Je mi to jasný, každé teda nějaký hrabičky, že jo, no. Tak co pak si dáme? No, my si dáme skořicový trdelníček, krásný, uděláme to, víš, že jo. Pana, paní, máme kartičku, prosím? Máme kartičku, ale doma ji nemám. Ach jo, teda. No, veliký. No to byste byla první ženská, která byste řekla, že nemáte ráda něco velkýho. Dobře, nezbuduju. Pane, prosím vás, a K1 kartu má někdo? A máte kabelovku, anebo máte televizi a internet? No tak šu. No, takže tady si to přiložte, ukažte, co jste si vytočila. 10 korun, takže 10 korun vám ještě vrátím, vidíte to. Ještě jednou, mladá paní, to je to vás otravujeme, co? Že vám chceme vrátit ještě peníze. A 20 korun, podívejte, já už nemám žádný drobný. Výborně, já vám děkuji, to byl kšeft teda, co? No super, já vám děkuji, krásný den vám přeju. No tak já si myslím, že dnešní akce opět s kabelovkou byla na nejvyšší úrovni. Získali jsme nový členy, rozbalo se spousta nových kartiček a hlavně lidičky spokojený, usměvavý, to mám rád. Jak říkám, povedený den celý, super.